Dobrý den, pro ty z vás, co mě neznají, tak se jmenuji Jaroslav Rona a jsem sochař a malíř. Pro charitativní výstavu a kalendář jsem vybral dílo Sedící čert. Socha je model k větší soše, která je třeba tady za mnou a symbolizuje dřímající zlo. Za patrona této své angažovanosti jsem vybral Václava Marhoula, protože to je můj kamarád a měl čas. Tak moje jméno je Václav Marhoul a já tady v ruce třímám plastiku bronzovou od mého přítele Jaroslava Rony, a což mi teda velkou ctí, popravdě řečeno. A já zároveň tímto bych vás chtěl požádat, poprosit, vyzvat k tomu, abyste popřípadě koupili tuto plastiku nebo jakoukoliv jinou, popřípadě kalendář, a pomohli tak nadaci naděje. A nadace naděje se stará o lidi, kteří žijí mezi námi. A jsou to lidi bez domova. Jsou to lidi, kteří častokrát bývají přehlíženi, ale nějakým způsobem je nutné si uvědomit, že ne všichni se dostali do této situace svojí vlastní vinou nebo svým vlastním přičiněním. A je nutné těm lidem pomáhat, být empatičtí, myslet na ně jako na lidi. Tak vám moc krát děkuji za pozornost a ještě jednou vyzývám, prosím, žádám, kupte, podpořte.